Už. Krásný den, milí posluchači, diváci naší online show. Vítám vás u 11. dílu, což je druhý díl v tomto roce. A tématem je, jaké jsou trendy online podnikání a online marketingu na rok 2019. A kromě mě vás tady vítají i hosté a těmi jsou Pavel Říha, autor ahoj, klubu... Ahoj, zdravím všechny, vítejte. Autor klubu Patent na svou existenci. Míla Látal. Ahoj, zdravím všechny. Míla je jeden z mentorů a specialista na systémy a zároveň má rád novinky a trendy ze světa online. A naše jediná dáma, Hanka Trenčáková, je specialistkou na komunikaci, autenticitu a svobodu v pořádku. Vítej, Hanko. Krásný večer všem. Přátelé, pokud se vám vysílání líbí, už teďka můžete lajkovat, samozřejmě ještě možná nic nevidíte. A já se dám do zpovídání našich hostů. Pavle, co si myslíš, že je aktuálně tím největším trendem online zviditelňování sebe sama? Co je největším trendem? Tak největším trendem je propojit nějakým způsobem ty platformy do toho, aby mi to fungovalo jako jeden celek. To si myslím, že je jako z takového dlouhodobého hlediska velký trend, který stojí za to s ním pracovat. A teď, jaký platformy zvolit? Jaký platformy zvolit do roku 2019, aby ten vlastně celkový marketingový mix fungoval, aby vypadal dobře? To je, myslím, nad čím strávíme podstatnou část toho dnešního vysílání. Ale jednoznačně, kdybych měl říct, třeba tři ty trendy, které se tam budou promítat, tak v minulých letech úžasně fungoval e-mail marketing. E-mail marketing funguje nadále, ale doplňují ho i řada dalších věcí. A aby fungoval ještě lépe, tak stojí za to do toho zapojit za mě Facebook Messenger a chatboty, to znamená nějakou hromadnou komunikaci přes Messenger, živá vysílání, ať už na různých platformách, a prostě ta živá vysílání jsou obrovsky, obrovsky na vzestupu. A i ty sociální platformy je prostě zdůrazňují, jakmile vysíláte živě, tak to ukazují víc lidem, než když děláte něco ostatního. A do třetice stále prostě chytrý využití facebookové reklamy a placen propagace, aby jsme si navyšovali ten dosah, tak je trend, který dále bude trvat. I když i tam přicházejí novinky a možná se na ně dneska dostane. A spolu s tím za mě celý ten přístup, jaký k tomu zaujmout, je klíčový. Takže i to vnímám jako důležitou součást dnešního tématu. Vlastně jak přistoupit ke všem těmhle novým technologiím, protože mohli byste nabít dojmu, že musíte být jako online 24 hodin denně a neustále vymýšlet nějaké příspěvky na sociální sítě, do e-mailu, do messengeru a na spoustu dalších míst. Tak z tohohle hlediska, jak k tomu vlastně přistoupit a jak to vůbec zvládnout, jak to vůbec dokázat, a zároveň být v pohodě a nebýt furt přilepený na těch sociálních sítích. To si myslím, že je důležitá věc, která s těmi online trendy 2019 velmi souvisí, protože ty sociální sítě a jako i komunikační kanály typu e-mail a messenger jsou důležitý, ale je třeba je zvládnout dobře, jinak nás můžou taky absolutně vyčerpat a vlastně vzít pozornost z těch prioritních věcí, které je v biznesu třeba dělat. Wow, Pavle, ty dokážeš vždycky tu otázku vzít a tak zkošetit krásně, že potom už nevím, jak bych navázal pořádně. Mílo, ty jsi zmínil před samotným vysíláním, že jsou nějaké trendy, které se budou v budoucnu velice úzce využívat. Zmíní prosím některé pro naše diváky. Mm-hmm. Tak jak tak sleduju obor, tak sleduju, že čím dál víc prorůstá umělá inteligence do všech těch oblastí. A to i do oblasti e-mail marketingu. Takže
Můžeme se brzo dočkat personalizace e-mailů, ale ne tak, jak ji známe dneska, že nám přijde e-mail s naším křestním jménem nebo personifikovaná s naším jménem nějaká pozvánka PDF-ko. Ale dočkáme se toho, že ty e-maily a kampaně se budou spouštět na základě toho, jak my právě teď reagujeme v tom online světě. Na co klikáme, jak procházíme weby, jaký postujeme příspěvky, co lajkujeme. Další z těch věcí, kterou bych rád zmínil, tak je to, co nám sem jde z Ameriky, tak je hlasový ovládání. Hlasoví asistenti, Cortana od Amazonu, ty domácí asistenti, tak jak je znáte, protože to může znát jako sci-fi, ale přichází to sem a Google potichu polehoučku už to podporuje, tuhle technologii, a dost dobrá ji máte už dneska ve svém mobilu i v češtině. Takže zase budou vyhrávat ti, kteří budou Google servírovat svůj obsah v té hlasové podobě, kde bude možný ty hlasové věci využít z té strany Google, to znamená nějakým způsobem namapovaný na klíčové slova. A člověk, když bude mít do domácího toho chytrýho reproduktora, zeptá se ho, Alexo, chci vědět to a to, a ta Alexa mu tu informaci na tom webu najde a řekne mu je přímo. A jak to tak sleduju, tak dost dobře to bude fungovat i tak jakým způsobem rozhovoru, že budete si moc s tou Cortanou povídat a ona bude z těch vašich příspěvků vybírat ty nejlepší odpovědi možný a plánuje se i takový prostor pro reklamu. Takže tam bude prostor, kdo si zaplatí peníze, tak toho ty odpovědi budou předkládány těm lidem ve větší formě. Takže to je taková možná blízká, až hodně blízká budoucnost, která nás čeká. Já bych na tady to navázal možná a já se tam, jak jsem mluvil o tom hlasu, tak ono mě to krásně k tomu napadlo, že ono to jako krásně do toho zapadá a já jako cítím už z minulého roku, cítím vlastně velkou sílu, co se týče vysloveně praktického nějakého marketingu, v hlasové tvorbě obsahu, to znamená vytváření obsahu, který jsou prostě podcasty, anebo jsou to krátké hlasové zprávičky přes ten Facebook Messenger a tak dále. A dovedu si představit, že i tam to bude krásně využívat, že jo, prostě ten obsah. A když vytváříme videa, tak možná stojí za to vytvářet ty hlasové věci, vysloveně audio stopy s obsahem, protože si to krásně představit ty hlasové asistenty, a tak mimochodem Google má velmi brzo spustit v České republice se vším všudy tu hlasovou asistentku. Tak tam vidím velký vzestup pak podcastů a takovýchhle věcí, protože to vlastně je na tom audio postaven. To jenom, co mě k tomu napadlo. Perfektní, Pavle. Co si myslíte, že při tvorbě třeba takového podcastu je důležité, aby ho lidi sledovali? Dát hodnotu a dát... Jo, dávat hodnotu prostě, no, dávat hodnotu tu kontinuálně, dávat hodnotu prostě nějakou konzistentní cestou a neustále. A tady narážíme na jednu věc, která není jako úplně, no vlastně je trendem, ono to s tím velmi úzce souvisí. Ty sociální platformy dneska jsou postaveny tak, že vlastně jsou velmi osobní. Spoustu věcí třeba nejde zautomatizovat. Jak zautomatizujete prostě třeba přidávání storyček na Instagram nebo prostě už je to dneska i na Facebooku a všude. Ty živý vysílání a další věci. A aktuálně mám pocit, že zrovna tyhle ty věci jako na těch sociálních platformách fungují nejlíp. Ty, co jsou živě, ty, co jsou jako reálně přenášen, jako například i tahle ta naše online show, a tam to nezautomatizujete. A aby to člověk mohl dělat, tak se z toho jako vlastně musí se přizpůsobit v tom, že musí být velmi jako otevřený, autentický a velmi rychle být schopen vytvářet ten obsah a sdílet ho. To si myslím, že je takový klíčový trend, který se je třeba uvědomit. Jak se dostat vlastně, ale to je o mentální práci, jak se mentálně dostat k tomu, že dokážu rychle vytvářet kvalitní, smysluplný obsah,
bez toho, abych to prostě někdy týdny připravoval. Protože budete týden připravovat prostě nějaký video na Facebook, zveřejníte ho a ono prostě za 5 minut, když to přeženo, zmizí a už to nikdo zase nevidí. A pak za týden budete připravovat něco jiného. Jako není to možné v dnešní době vlastně efektivně využívat ty sociální sítě. Ať je to Facebook, ať je to Instagram, ať jsou to prostě nějaký ty storička, ať jsou to další sociální sítě, tak není možné ten obsah vytvářet extrémně dlouho, pokud to není jako nějaký prodejní funnel, prodejní cesta zákazníka, do který pak přivádíte ty lidi dlouhodobě, tak prostě musíte být rychlí. Musíte být schopni vytvořit teď a prostě je to. Já už jsem dneska vysílám například třetí živý vysílání a dělám takový malý experiment, zkouším, jak to jde. Ale je to přesně o tom, jako vlastně víc dokumentovat, on to už říká Gary Vaynerchuk, to říká další dobu, víc dokumentovat vlastně, jak žijete, co děláte, co si myslíte a nebát se vlastně to pouštět tak, jak to přichází, bez nějakých velkých jako editací a rozmýšlení a tak dále. A pak to pustit a jít zase k dalšímu, nepřemýšlet o tom, jestli jsem řekl dobře tohle, nebo jsem to řekl špatně, jestli jsem tohle nemohl napsat líp a jestli mi tam přibyde like nebo nepřibyde like. Samozřejmě to v nějakou chvíli vyhodnocuju a sleduju, ale nebýt na té sociální síti neustále přilapený a čekat na další like je další absolutně klíčová věc. Pokud se nenaučíme využívat ty sociální sítě jako efektivně, tak na nich radši nebuďte vůbec, protože nemůžete strávit celý den na sociální síti s očekáváním na další komentář, na další like, teď tam prostě je hejt, tak se celý sesypete a tak dále. Tak to jako nejde. Myslím, že tady může navázat Hanka krásně. Já bych rád dal prostor Hance, protože tady má dokonce velkého fanouška, Tomáš Playgate Veselý píše, hlavně dejte více prostoru Hance. Okay. A já si myslím, že Hanka je expertka právě na tu autenticitu a tady by si mohla říct slovo Haně. Děkuju. A já bych jenom k tomu chtěla říct, že s tím, aby jsme mohli být autentičtí a na sociálních sítích vlastně opravdu být sami sebou, tak je to dost vnitřní práce. Ono na začátku potřebujeme si být jistí sami sebou. Opravdu je to o zdravém sebevědomí, protože já si vzpomínám na svoje první live vysílání, kdy jsem přesně 2 hodiny byla nervózní a bála jsem se zmáčknout to červené tlačítko a že mě lidi uvidí a jak mi bušilo srdce a když tam ještě přibývají ty očička, kolik lidí vás sleduje, tak jenom chci říct, že nám to zrcadlí vlastně naše procesy a věci z dětství. A to je přesně, jak jsme se třeba cítili před třídou, když jsme byli zkoušeni. A tady je důležité si uvědomit na to, aby jsme byli úspěšní na sociálních sítích a aby jsme tam byli sví, tak je důležité se opravdu uvolnit a nemít tam ten pocit, že musíme být dokonalí. Takže hodnocení jsme byli už velmi dlouho. A samozřejmě i počet lajků a komentářů by se dalo říct taky svým stylem a hodnocení. A je opravdu velmi důležité si tam dát ten nadhled, že to neděláme ani tak jako pro druhé a pro získání těch lajků, ale protože nás to i baví. Protože nás vlastně baví sdílet s ostatními a inspirovat je naším vlastním životním příběhem. Protože pokud se budeme chtít komukoliv zavděčit, pokud budeme čekat jenom na pozitivní ohlasy a pak přijde jeden možná i víc negativních, tak nás to může dost vlastně odradit a potom se budeme bát i cokoliv vysílat. Takže tady bych chtěla říct, že s tím vysíláním živě a tak opravdu je fajn, když známe svoji hodnotu, víme, co vlastně chceme lidem předat a ono to i zrcadlí potom naše hodnoty. Zrcadlí to naše proč. A v tom vlastně já mám sociální sítě ráda, protože tam už nic neschováme. Protože přesně jak říkal Pavel, můžeme si chystat videa, která prostě budeme natáčet týden a pak je dáme ven a najednou je ten dosah jenom 200 nebo 300 a pak si říkáme, a proč tady má větší dosah a co vlastně pro to potřebuju? A tam je opravdu velmi důležité jít dál a jenom zkoušet ty věci tak, aby jsme se v tom cítili dobře, protože i v tom videu potom jde cítit, že jsme strnuli, že něco není úplně OK, že se třeba i za něco stydíme a podobně. Takže ty sociální sítě opravdu jsou takovým, já bych řekla, dobrým nástrojem k tomu stát se autentickým, protože pokud my nejsme autentičtí, tak jsme potom z toho vyčerpaní. Takže potom pro nás tvoření toho obsahu na tu sociální síť může být vlastně velmi vyčerpávající, protože pořád si musíme dávat nějaké masky, aby jsme se někomu zavděčili a podobně. A i když sleduju nějaké
lidi, co na Instagramu sdílí své příběhy, tak tam mi říkají, neříkejte mi, že to je špatně, že i do těch komentářů, vlastně, že to nehezké a tak, s tím něco nelíbí. Tak lidé naopak tím, že jsou daleko, víceméně by se dalo říct, o to více si dovolí být negativní. A to je důležité opět stát ve své hodnotě a opravdu stát si za tím, pokud vy tomu věříte, pokud vy to žijete a pokud prostě si, jak bych to řekla, no prostě pokud to žijete, asi tak bych to řekla, to nevím asi ani jinak říct, tak vlastně nejde, aby to bylo špatně. Protože všechny, které inspirujete tím, co děláte na Facebooku, tak hlavně je důležité vědět, že to, co tam sdílíte, tak je ne pro všechny 100% přijatelné a tam je i důležité nezdílet věci jako dogma, ale brát to jenom jako inspiraci, ať si z toho každý vybere to svoje a vytvoří si svůj vlastní příběh. A potom může přijít přesně i to uvolnění, že vy vlastně nejste zodpovědní za to, co si lidi z toho vezmou a co uplatní ve svém životě a jestli to, co jste jim předali, jim změní život nebo nezmění, tak v dobrém se podívat na to z nadhledu, že to je jejich zodpovědnost a vy jste zodpovědní sami za sebe. Takže to je, co bych chtěla k té autenticitě a vůbec sebehodnotě. Ono je to jako všechno souvisí se vším a hodně důležité se na to podívat, protože pokud tyhle věci nemáme zpracovány, tak se nám to prostě odzrcadlí v každém jednom vysílání. Takže tolik bych řekla k té autenticitě a zároveň i strach k tomu hodnocení. Já bych jenom ještě k tomu chtěla dodat, že bych nechtěla být v dnešní době dítětem, kdy obrovské tlaky na děti, pokud jim to rodiče dostatečně nevysvětlí a nepracují společně s nimi na sociálních sítích, tak může být dost náročné, jak děti zvládají potom ty věci i ve škole, jestli mají dost lajků, nemají dost lajků. Takže opravdu se na to podívat a není to jenom lajk, ale opravdu to souvisí s naší sebehodnotou. Takže asi tolik bych k tomu dodala. Nejsi slyšet, Petře, máš vyplý mikrofon. Děkuju moc, Hani, za úžasnou odpověď o autenticitě. A vzhledem k tomu, že jsem závislý na lajcích, tak prosím, lajkujte a sdílejte, ať tohle show vidí co nejvíc lidí. Mě napadá už další dotaz, a ten je tady přímo od Paty Sedlák, který se ptá, mě nedělá problém live vystupovat. Vystupovala jsem, která, i na seminářích před lidma. Takže mám natáčet videa, live streamy a fotky na zeď? Děkuji. To myslím, že bude dotaz na Pavla, jestli jo. Stačí jenom lajkovat a tak dále. Aha. Já na to krásně zareaguju. Samozřejmě je třeba promyšlený systém, takže to být, jako dávat odkazy na zeď, sdílet a tak dále, je super. 100% ano, ale někdo se taky k tomu musí dostat. Musíme vlastně rozšiřovat ten okruh uživatelů. A okruh uživatelů je hezký říct, protože také je to označováno i ve facebookové reklamě. A ono to s tím hodně souvisí. To znamená, pokud budeme, dejme tomu, vytvářet videa, sdílet, vysílat na facebookovou stránku pravidelně a tak dále, tak je to super. Ale velmi pomalu nám to bude jako nabobtnávat tu naši bublinu, pokud k tomu nevyužijeme ještě nějaký další strategie. A to jsou strategie Zlatý brány. Kdo znáte moji mapu online úspěchu, tak víte, o čem mluvím. To je strategie, kdy děláte facebookovou reklamu a ta tam hraje na velkou roli v tom, abyste přiváděli vlastně nový lidi do té svojí sociální bubliny, aby vlastně narůstala, aby vás znalo čím dál více lidí, aby čím dál více lidí sledovalo ten váš obsah, ty vaše videa a na tom se nezmění vlastně nic podstatného v roce 2019. Stále budete potřebovat přivádět lidi a ta strategie Zlatý brány k tomu krásně funguje a v ten moment, kdy tady to uděláte, tak vy jste schopni ty lidi pak dál vlastně cílit na ně a zobrazovat jim ty videa. Ať už prostě od nich získáte kontakt na Facebook Messenger a pošlete jim, tady vysíláme živě, nebo tady je nový video. A nebo získáte kontakt na e-mail a tím to pošlete taky. A nebo prostě je máte v rámci toho okruhu uživatelů ve facebookové reklamě a to nový video na ně zapropagujete. A nebo uděláte všechny ty tři věci dohromady. A tady to dává smysl. A teď vy prostě vysíláte živě na té facebookové stránce,
vytváříte videa, vytváříte obsah, ale propagujete to těmi kanály a zároveň neustále přivádíte přes tu zlatou bránu nový lidi do toho vašeho okruhu uživatelů, do té vaší bubliny. Takže to není jako, že bych jenom vysílal, protože to se nikam nedostane, pokud mi tam nebudou přicházet noví lidi. A pak je druhá věc, která je zase tak trošku mimo ty sociální sítě, a to je nějaká nabídka, to je nějaká cesta zákazníka, to je nějaký prodej. Mimochodem, právě o tom jsem dneska dělal trénink do mentoring klubu Placen za svou existenci. Jak si tu cestu zákazníka navrhnout, jak navrhovat cestu zákazníka. A to prodej, cesta zákazníka, to už zase nepatří vysloveně na ty sociální sítě. Takže tam my to můžeme zmínit. Tam my můžeme zmínit prostě na adrese placenzaexistenci.cz/trial si můžete vyzkoušet na měsíc klub. Ale už tady vám nebudu prostě hodinu prodávat klub, protože nějaký dlouhý prodej se nehodí prostě zase na ty sociální sítě. Ty sociální sítě jsou víc o hodnotě. Takže vy půjdete na placenzaexistenci.cz/trial a zjistíte, co všechno můžete získat v mentoring klubu. Budete pravděpodobně překvapení, protože je toho fakt hodně, tím chci říct, běžte se tam vážně podívat. A nebo vám prostě tady řekneme, jděte na placenzaexistenci.cz/kniha a zase tam najdete vlastně stránku, která je poměrně obsáhlá a vysvětluje, co přesně je v mý knize a kdybyste si měli moji knihu objednat a vtahuje vás do nějaký cesty zákazníka, a to už je zase věc, která na ty sociální sítě nepatří. To znamená, sociální sítě opravdu jsou dávat tam tu hodnotu, dávat tam tu lidskost, dávat tam tu autenticitu a mít nástroj, který je předtím a vlastně buduje ten okruh uživatelů, buduje tu vaši sociální bublinu, tu vaši komunitu, a pak mít zase nástroje, které jsou zatím, a z těch sociálních sítí lidi posílat do té cesty zákazníka. Takhle to řeknu úplně jednoduše. Kdo by to chtěl pochopit víc do detailu, tak mám o tom v mentoring klubu Placen za svou existenci právě trénink Mapa online úspěchů. Ale ten trénink má 6 hodin a je to vlastně ten jako úplný základ celého mentoring klubu, ten nejdůležitější trénink. Takže pokud jste ho ještě neviděli, určitě se na něj podívejte, protože to, co jsem tady řekl během 10 minut teď, tak je tam rozpracováno velmi do detailu a názorně ukázáno. Tady nemám žádný vizuální pomůcky, jak bych vám to ukázal. Takže takhle bych jako shrnul strategii, která bude dále fungovat i v roce 2019, i v roce 2020, protože to je strategie, na který prostě funguje biznis po 10 let a dál fungovat bude. A samozřejmě mezi tím se vyměňují nějaký technologie, kdy prostě tam třeba teď nově přichází ty chatboti, messenger, nebo třeba ty live vysílání. Ale v zásadě technologie se mění, ale princip zůstává. Děkuji moc, Pavle. A mimochodem, přátelé, chatboti a messenger jsou právě jedno z témat online kurzu klubu Platna svou existenci. Odkazy budete mít v chatu, takže se podívejte na konkrétní tréninky, které Pavel zmiňuje. Samozřejmě jedním z nich je i mapa úspěchu. Mám tady další otázku, a to je, co hejtři a jak na ně? Máš nějaký tip, nebo máte nějaký tip na to, jak pracovat s vašimi oblíbenci, kteří pod každý váš komentář napíšou něco nepěkného? Na hejtry se je třeba připravit, určitě jo, protože oni budou. Oni, kdybyste zůstali v té svým malý sociální bublině typu prostě budu to dávat mezi svoje přátelé nebo stejně naladěn lidi do své komunity, tak je to super a vy potřebujete vlastně jít za to. Vy potřebujete vytvořit vlastně oslovit nový lidi a nový lidi neoslovíte bez toho, abyste narazili i na lidi, kteří s vámi nesouhlasí, na lidi, kteří se vám chtějí vysmát, na lidi, kteří jsou nepřejícní, na různý typy lidí, kteří prostě řeší nějaký svůj vnitřní problém a tak vám to hodí do těch komentářů a vás označí za viníka de facto jejich problémů. Takže to bude. A jak s tím naložit? Co myslíš, Hani? Dám prostor zase tobě. Děkuju. Já bych tady zase zdůraznila, že to hodně naše reakce vyplývá z toho, jak si věříme. Jak my si stojíme za tím produktem a vlastně opravdu skvěle
se připravit na to, že ty reakce budou a je to dobře a že vlastně jsou ty negativní reakce. A teď je důležité, jaký k tomu zvolíme přístup. Jestli to budeme brát, že se nás to dotýká a ubližuje nám to a vlastně kazí nám to i pověst. A nebo naopak se na to podíváme tak, že se mi hodně líbí přirovnání, že to je jako kompost, že to je jako živná půda a že je to vlastně velmi důležité. Je skvělé, že ti hejtři jsou, protože nám vlastně ukazují nebo se nás ptají na věci, které vlastně bychom možná ani nezjistili. A tam já vnímám, že je hodně důležité se postavit do té role, jak už jsem říkala, že jsme každý zodpovědní sám za sebe, tak zbytečně se s nima nedohadovat, zbytečně jim nevysvětlovat věci do detailu a hlavně se s nima dlouze prostě hádat. Ale tak nějak vycítit tu míru, kdy prostě tam odpovíte, ale snažit se nejít do toho emočně. Dávat to jako fakta, rozhodně nikdy na nikoho neútočit, ale dívat se, i tak trošku je to empatie, podívat se na příběh toho člověka, co to tam vlastně píše, a jenom vlastně mu přát to nejlepší. On je to takový, jako by se dalo říct, buddhistický přístup Dalaj Lámy. Opravdu více mě milovat svého nepřítele, protože i ten nepřítel vám může být prospěšný tím, že zvyšuje potom vaši odolnost, vaši reprezentaci, vůbec vám vlastně ukazuje, na co se máte více zaměřit. A pokud my opravdu slovo nepřítel proměníme v to slovo pozitivní, že to opravdu živná půda, kompost pro naše podnikání a že je to vlastně důležité, tak vlastně k ním i začneme jinak přistupovat. A já tam opravdu cítím, že je hodně důležité změnit ten přístup a to vyzařování vůči nám a nebát se i toho, přijde mi nějaký hejter, ježiš, kdy přijde můj první hejter, a vlastně si to už takto přivoláváme. A to, jak co vyzařujeme, tak to potom dáváme i do těch živých vysílání. A pokud v tom živém vysílání my opravdu jsme sebevědomí a prostě číší z nás ta radost, to nadšení z toho, co děláme, tak věřím tomu a jsem o tom přesvědčená, že těch hejtrů bude i minimálně a potom, když se někde objeví, tak vlastně mu dovedeme i odpovědět a někdy je i fajn prostě mlčet. Někdy je fajn prostě na to nějak nereagovat, protože to zbytečně jenom jak se tomu říká, ty vody prostě zbytečně zamícháme a nemusíme se tomu cítit dobře. Takže to, co já opravdu cítím, přistupovat k hejtrům, takže jsou součástí našeho života. Prostě tak, jak je dobro a zlo v pohádkách, tak i v našem podnikání se nám prostě dějou dobré věci a i ty méně nepříjemné. A když tomu přistoupíme jako k výzvě, jako a k dárečku, který tady máme na to, aby jsme se zase posunuli dál k našemu růstu, tak potom vlastně to přijmeme jako součást našeho života. A samozřejmě není to příjemné. Určitě to není příjemné, ale taky je důležité si uvědomit, kolik pozitivních ohlasů dostanete. A tam je důležité, že když dostanete například 10 pozitivních a jednoho hejtra, tak se nezabývat jenom tím jedním negativním, ale opravdu je zase o to sebehodnotě, ocenit se, že je to skvělé, je to super, lidem to pomáhá. A hodně je to o práci sami se sebou, kdy sami sebe doživujete, oceňujete a nepotřebujete to uznání od ostatních. Protože vy, pokud věříte svému produktu, tak vám to nemusí ani jeden z těch, kteří vám to komentují, vlastně dávat za 100% pravdu. Protože každý máme svoji pravdu a každý si tvoří svůj vlastní život. A to je něco, co i šířím ve Svobodě v pořádku a na mých seminářích a vlastně všude, s kým jsem, tak říkám, ani tady my čtyři nejsme žádní guruové a ani moudří, kteří spadli prostě, a já nevím, odkaď z jiné planety. A že jenom to, co říkáme, je pravda. Tvořte si každý svoji pravdu a když dáme svobodnou volbu všem, aby si tvořili svůj život, tak potom vlastně moc ani hejtru nemusí být, pokud jim vysvětlíme, ať si vezmou jenom to, co potřebujou. Takže tolik k hejtrům. Já věřím, že můžou náš život obohatit, že se jí není třeba bát, ale je opravdu třeba zvolit tón řeči i psaný, jak s nima budeme komunikovat a nesnažit se s nima bojovat. Děkuji moc, Hani. Já věřím, že žádný hejtr nebude, ale už víme, jak na něj. Přátelé, pište nám své dotazy, lajkujte, sdílejte. A já tady vytáhnu další otázku, abych ji dal mým kolegům. A ta otázka je, Jirka Vítek se ptá, v době chatbotu je vůbec e-mail marketing stále potřeba? To si myslím, že je krásný dotaz na Pavla. Pavla, co myslíš? Je z jednoho důvodu. Důležitý je si uvědomit, že ne každý chce dostávat zprávy do Messenger. Stejně jako ne každý chce dostávat zprávy do e-mailu, stejně jako ne každý je třeba na sociální síti a tak dále. To znamená, jako ten trend dále pokračuje a je vlastně multiplatformní. To znamená,
Někdo prostě rád čte ty e-maily, někdo jiný prostě to rád vidí v Messengeru. A někdo dělá obojí, ale ten den se prostě koukne jenom do Messengeru, anebo ten den se koukne jenom do toho e-mailu. A prostě pokud chceme zastihnout lidi, tak čím víc vlastně kanálu využijeme, kam dáme tu stejnou informaci, tu stejnou výzvu, tak tím spíš na to ten člověk narazí. To je jedna věc. Jo, nebudu spochybňovat, že jako reakčnost má Messenger dneska mnohem vyšší. Pokud pošlete hromadnou zprávu Messengerem, proklikne si ji třeba 3x, 5x, někdy možná i 10x víc lidí, než prostě ten e-mail. To tak prostě je. Ale druhá věc je, prokliknou si to většinou na mobilu, aniž by měli čas to nějak do detailu zkoumat a prokázat tu cestu zákazníka. Prostě na mobilu lidi třeba například míň kupujou, což je zase druhá část té věci. A třetí a nejdůležitější věc je, nespoléhejte na sociální platformy ze 100%. Jo? Vy můžete mít obrovské množství lidí, kteří odebírají vaše zprávy na Messenger například, ale co se stane, když vám Facebook to z nějakého důvodu zablokuje? Když vám zruší účet? Když vám zruší stránku? Když vám zruší reklamní účet? Tady to se běžně stává. Běžně se to stává v tom biznesu. Prostě to není vaše, to je Facebooku. A ten Facebook to spravuje a vy si nemůžete to vzít a odníst si to někam jinam, ty kontakty. To znamená, pokud máte celý biznis čistě jenom na tom Facebooku, tak je to průšvih. Může to velmi rychle průšvih nastat, protože můžete mít milionový podnikání a ráno se zbudit a zjistit, OK, Facebook mě bloknul, tak nemám nic, nemám kontakty na lidi, na celou svoji komunitu, se kterou jsem byl v kontaktu. To asi nechcete zažít. To znamená, proto jako je a dále pokračuje e-mail marketing jako důležitá platforma v tom, že já třeba dneska, když dělám facebookovou reklamu, tak z facebookové reklamy přesouvám kontakty nejdřív do Messengeru, to znamená, pošlu do Messengeru třeba odkaz na knihu a můžu s nima komunikovat v Messengeru, ale postupně získám i ten e-mail. Získám i ten e-mail, abych mohl komunikovat i tím e-mailem. A můžu vám říct, že e-mail za prvý spravuju ty údaje já, to znamená, ty si můžu přesunout od jiné platformy. Nikdo mě jako nějak jednoduše nevezme, pokud nejsem hloupý, já nevymažu se je nebo něco takového. Jo, tak je prostě mám a nestane se mi, že mi někdo blokne účet a přijdu o ně. A to je na tom to nejdůležitější. A e-mail tady vždycky bude, protože i ten Facebook od vás chce e-mail, když se registrujete na Facebook. A stále je to platforma, která velmi dobře prodává, velmi dobře funguje pro samotný prodej produktů. V té pozdější cestě zákazníka, jak jsme se bavili, máte nějakou zlatou bránu, kde získáváte kontakty, pak máte ty sociální sítě, kde vlastně zahřejváte, kde zvyšujete tu teplotu kontaktu, to je ten plamen důvěry na mapě online úspěchu a pak máte vlastně nějaký pozdější fáze té cesty zákazníka, kdy ten e-mail stále je velmi důležitý a když bych to měl shrnout, tak když něco propaguju dneska, zhruba třetinu udělá facebooková reklama a vlastně sociální sítě nějakým způsobem, zhruba třetinu udělá Messenger a zhruba třetinu udělá e-mail marketing. To znamená, e-mail marketing dneska není možná už nějaký hegemon, že by byl prostě jediný způsob, jak komunikovat s lidmi přes e-mail, ale kromě toho, že mi dělá třetinu prodejů, někdy i polovinu prodejů možná, tak kromě toho vlastně je to ta jistota, že mám kontakt na toho konečného zákazníka, ne přes nějakou platformu typu Facebook nebo něco takového, kde o to můžu velmi snadno přijít, ale že mám jako reálný kontakt na ty lidi, kde je můžu kontaktovat. Děkuju moc, Pavle, za vyčerpávající odpověď. K té ještě přidává Tomáš Playgate, že e-maily můžou často padat do spamu, a nebo do složky hromadné, ať je to Google, Centrum nebo Seznam. To znamená, že je vůbec nikdo nemusí vidět. Pakliže tam neumí hledat, nebo to ani připravený. Ty jsi krásně zmínil, Pavle, že to všechno je potřeba navázat do nějaké testy zákazníka a to si myslím, že je její odpověď pro Paty Sedlák, která se ptá, to znamená,
vystrčím informace zdarma, ty zafungují a pak přístup k pokročilejším informacím s poplatním. Pomalinku se dostat do povědomí zákazníka a důvěry investora zákazníka. Je to tak? Pavle, případně Mílo. Dám slovo Mílovi. Mílo. OK, je to tak, Paty, pochopila jsi to úplně správně, shrnula jsi to správně. V podstatě jde o to představit ty svoje výsledky, ten svůj způsob, jak ty to děláš, čeho ty si dosáhla a tím si získat tu pozornost, protože v první řadě musíš upoutat tu pozornost. A tak jsme říkali, ty sociální sítě jsou k tomu přímo předurčený. Ten rychlej feedback, který máš, proto ten messenger bot, který když ten člověk něco hledá, potřebuje rychle nějakou informaci, tak s tím messengerem se velice rychle dá doptat, když je dobře postavený ten bot, ty informace, ty můžeš nastavovat konkrétní informace, v podstatě bych to přirovnal ekvivalentu nějaký telefonní podpory. Jo? Proto je ta platforma tak na vzestupu. Ten člověk tam rychle dohledá, co potřebuje. A ty mu můžeš servírovat v konečném důsledku nějaký svůj návod, nějaký mini návod, který ho posune na té cestě dál. A tím, že ty mu vlastně jakoby splníš to jeho očekávání tím svým návodem, tak zvýší svoji důvěru a můžeš ho potom vést dál. Takže přesně jak to popisuješ, celou tu cestu vybudovat z těch postupných kroků od toho prvního kontaktu těch lidí, kteří jsou absolutně neznámí, přidat jim tu hodnotu. A psal si o tom, že se bojíš udělat něco jako velkou sekci, kde by jsi jim dávala hodně informací. A otázka je, když nedáš to nejlepší, jak oni poznají, že jsi fakt dobrá. Jo, to je základní informace, kterou vlastně já ze sebe dávám ven to nejlepší v té první fázi a ten člověk získá ve mně tu důvěru. Takže to kdybych v tomhle volně parafrázoval Franka Kerna, od kterého se hodně učím, tak on říká vlastně dokáž, že tvoje informace jsou hodnotný tím, že předáváš hodnotu. Nebo že tvoje produkty jsou hodnotný tím, že předáváš tu hodnotu okamžitě. A o tom to je. Opravdu si vybrat třeba 3 až 5 věcí, které dají rychlou hodnotu a ty neustále vlastně opakovat, předávat, pouštět je ven. Já bych ráda, jestli můžu, bych to doplnila. A opravdu se nebát dávat věci ven a představit si, jako, že jsme jako kuchaři, že vlastně všichni jsme šéfkuchaři a kdybychom všichni vařili podle stejného receptu, tak nikdy ty jídla nebudou úplně stejná, i kdyby se měli stejné ingredience. A to je něco, co cítím, že je opravdu velmi důležité. Já jsem s tím taky měla výzvu vlastně dát přesně návod svobody v pořádku a třeba i ve článku říká, a to mi pak lidi nebudou chodit na seminář, a nebo když přečetli jako můj e-book. A musím říct, že čím víc informací dávám ven, tak tím víc lidi se potom zajímají a chtějí vlastně hlavně prožít a zažít energii se mnou. A to bylo něco, co jsem taky si potřebovala sama prožít, anebo i když jsem byla potom na ředitelské pozici a vlastně dělala jsem všechno pro to, abych se stala nahraditelnou. To je vlastně filozofie Tomáše Bati. Dělat všechno pro to, abyste se stali nahraditelnými. Tak jenom chci říct, že to je přesně, vy se snažíte předat klientům, aby vás vlastně v dobrém nepotřebovali, ale kupovali se potom vaše produkty s vyšší nějakou hodnotou. A to je něco opravdu, co si myslím, že je velmi důležité si uvědomit, že každý jsme jedinečný, individuální, každý to uchopíme jinak. A myslím si, že to je cesta k tomu úspěchu a i k té zlaté bráně, k tomu vybudování, že opravdu autenticky sdílíme a nedržíme si jako nějaké karty a to neřeknu, protože to je moc a to by mě mohli skopírovat. A opět jsme u strachu a o tom, co vyzařujeme. Naopak, když se otevřeme a fakt jako autenticky sdílíme a snažíme se fakt pomoct ze všech sil a předáme to všechno, co vlastně máme a v tom, co předáváme, tak o to víc lidi potom za náma budou chodit. Takže to chci říct, že je to velká zase práce se sebehodnotou, vím, že to opakuje, ale je to opravdu o tom, protože potom, když i to řeším v týmech, kdy vlastně opravdu, aby ze sebe dali všechno, aby se napsali manuály, kuchařky nebo něco takového na předávání práce, tak potom se můžete uvolnit a můžete prostě se posouvat dál i ve vašem podnikání. Takže to cítím, že prostě naučit naše klienty to, co jim předáváme, na to, aby vy jste se i sami posunuli a mohli jim zase předat něco dalšího, ale opravdu nedržet si karty. Někteří jako jsou zastánci držení karet, ale my se spíš
potvrzuje, že když si nic nedržím, nemusím si dávat pozor na pusu, protože jsem za každých okolností pravdivá, jsem autentická, nemusím si držet a prostě jakékoliv masky na sobě, tak je to obrovský svobodný život a mi se moc líbí hodnoty našeho klubu, placen za svou existenci, prostě jednoduchost, autenticita, pravdivost, protože potom ten život je prostě svobodný. A myslím si, že v dnešním době, kdy opravdu se tlačí na výkon, na efektivitu, na zisky a nevím co všechno, tak to je strašně jako zbytečné se tím vším trápit, protože jsem přesvědčená o tom, že život se má užívat a ne, aby jsme se obklopili s nákladnými zbytečnostmi a vlastně se necítili dobře, protože vlastně proč to všechno děláme, tak si myslím, že je přesně z důvodu, aby jsme byli šťastní a byli šťastní i ti, které podporujeme na jejich cestě. Já to ještě doplním. Tady Paty píše, no jde o to, že když jim ukážu know-how, tak pak nic nevidím a o hodně lidí přijdu. Realita je taková. A přemýšlej o tom Paty tak, že prostě čím líp třeba mně nebo Hance nebo Mílovi nebo Petrovi se třeba tady podaří ti dát nějaký praktický tip, který půjdeš, okamžitě půjdeš a realizuješ ho a vyděláš peníze díky tomu, tak tím je větší šance, že příště k nám přijdeš znovu a budeš hledat, jestli máme nějaký další tip, který prostě půjdeš, realizuješ ho a vyděláš peníze. A pokud se ti to stane po druhý a po třetí a stane se ti to znovu a zas, tak pravděpodobně si řekneš, wow, a co ono v tom klubu placen za svou existenci? Co oni tam asi učí a kolik tam mají dalších typů, který by mi zase vydělali spoustu peněz? A prostě čím víc ti reálně pomůžu v něčem, jako dám ti něco praktického, čeho se chytíš, uděláš to a zjistíš, že to bude fungovat, tím spíš příště přijdeš, aby si získal nějakou další praktickou informaci, který se chytíš, uděláš ji a ona bude fungovat. To znamená, já jako popravdě nemám nějak rozdělen, tohle to můžu říkat tady na online show a tohle to můžu říkat prostě jenom v placených trénincích, jenom v klubu. Faktem je i to, že když jsem tady mluvil třeba o mapě online úspěchu, tak jsem říkal, ten trénink má 6 nebo 7 hodin dohromady a je prostě tím základem, tím nejcennějším, co mám, ale tady prostě ve 20 minutách, i když se budu maximálně snažit, a věř mi, že se snažím, tak ti nedám prostě to, co je třeba v tom 7-hodinovém tréninku. A abych tomu dal ještě vrchol, tak tenhle ten 7-hodinový trénink, když vznikal tak, že se vysílal online a byl vlastně veřejně dostupný online. Záznam už ne, záznam už byl pouze v klubu a museli jste se ho koupit prostě členství v klubu. Tehdy jsme ještě neměli korunový trial, dneska jsem vlastně první měsíc zaplatil za vás a můžete tam být za korunu. Ale co tím chci říct, vlastně svoje nejlepší know-how, který jsem budoval prostě roky, jsem vysílal online a kdokoliv se na něj mohl podívat, kdokoliv ho mohl využít. Protože vím, že kdokoliv využije mapu online úspěchu, tak že se posune online podnikání obrovským směrem a budou ho zajímat i ty doplňující tréninky. Protože v klubu není jenom mapa online úspěchu, ale je tam 70 dalších tréninků, který nějaký části mapy online úspěchu rozvíjejí více do detailu, jdou víc do hloubky a zase pomáhají růst ještě víc, takže o tomhle to je, prostě dát hodnotu, abyste dokázali zákazníkovi, že mu jste schopni dát hodnotu. To je celý. A já chci doplnit jenom, jestli můžu, že každý si bereme z těch informací něco jiného. Zase jsme u individuality a každý, teď je nás tady 144, tak každý z vás slyší úplně na něco jiného. To stejně jako když čteme knihu. Poprvé, když ji čteme, tak si z toho vezmeme nějaké informace. A když ji čteme třeba podruhé, tak vidíme věci, které jsme předtím neviděli. A to je důležité si uvědomit, že i každý náš zákazník vlastně je na jiné úrovni zkušeností a vědomostí a prostě bere si to, co potřebuje. A nestačí mu třeba jenom e-book zdarma. Třeba i když do něho dáte všechno, co si myslíte, že je prostě důležité a je jasný, že by to podle toho měl udělat. Ale mu to třeba nestačí a potřebuje ještě to vysvětlit jinak. Videa, návody a podobně. A potom zjistíte, že mu nestačil ani e-book zdarma, ani placený e-book, ani seminář a ještě se vás vezme i na konzultaci. A vlastně by se dalo říct, já mám taky teď pocit, že pořád říkám jedno a to samé do kolečka. A potom si říkám, ale to není vlastně do kolečka, jenom to říkám prostě trošku jinak a každý si zase z toho vezme to své. Takže opravdu nebojíme se dávat ze sebe to nejlepší, protože, a já to mám ráda, zítra tady nemusíme být,
a to, co je tady to nejlepší z nás, tak by šlo s náma zpátky prostě do hrobu. Tak a to si myslím, že mnohem lepší je se o to podělit a jako s tou křehkostí toho života prostě pracovat. Protože i strach ze smrti potom, že jsme něco jako nepředali tomu světu, že to, co máme, tak prostě nepředáváme. A tehdy, když jako cítíme, že opravdu odevzdáváme hodnotu a nejenom ve formě produktu, ale samozřejmě i děti a další prostě hodnoty, tak se potom můžeme uvolnit a strach ze smrti tam ani nemusí být tak velký, protože prostě jsme příspěvkem do celé společnosti. Wow. To bylo úžasné, Hanko. Děkujeme. Tomáš Plaget Veselý píše, Ježíši, nalajkujte tolik, Hanku, seká se pro to video. A já vám říkám, lajkujte a sdílejte. Protože si myslím, že know-how, který tady přidáváme, by měli vidět všichni, kteří to myslí s online marketingem na internetu vážně. A mimochodem, Pavel zmiňoval, že těch tréninků je přes 70. Už to není pravda, je jich přes 100. A skutečně to nejlepší je dneska ne zdarma, ale za korunu. Celý měsíc můžete sledovat všechno, co je v klubu Pacitasto existenci za pouhou jednu korunu spolu se všemi tréninky, záznamy z rozhovoru a dokonce i dalšími benefity. Všechno uvidíte na stránce pacitasto.cz/trial a stačí tam jenom dát tu jednu korunu a být tady s náma v klubu online. Přátelé, nevidím tady moc dalších dotazů, ale ptejte se, lajkujte, sdílejte. Poprosím teda o další dotaz, který máme připravený naše kolegy a ten je překvapivé trendy v budování osobní značky a proč je zbytečné ze sebe dělat kšaška. Pavle, pokyvuješ hlavou na mě, ostatní to asi nevidí, co si o tom myslíš? Mně se líbí tenhle ten bod programu. A já vnímám, že do značné míry už jsme se tím zabývali, ale prostě vnímám, že ta autenticita je tam totiž ten hlavní pilíř trendu osobní značky. Opravdu být všudy přítomný. Být všudy přítomný, což jde jenom pokud jsem autentický a pokud se naučím pracovat s těma sociálníma sítěma. To si dávám i pro sebe jako nějaký trend, kterým bych chtěl já osobně jít v roce 2019, prostě víc vlastně být vidět, víc jít ven, víc přesně natáčet ty živý videa, vytvářet obsah a vytvářet vlastně spontánně obsah. To je možná klíčová věc pro to přirozené budování značky na sociálních sítích. Opravdu se naučit vytvářet spontánně ty věci. Bez toho, abych musel dlouho předtím o tom přemýšlet a bez toho, abych musel dlouho potom o tom přemýšlet. Neřešit tolik prostě, jestli tam dostanu like nebo tam nedostanu like, pokud se na to kouknu i víc tý marketingový věci, tak prostě když udělám facebookovou reklamu nebo napíšu marketingový e-mail, tak taky přece neřeším, jestli tam dostanu like nebo komentář nebo cokoliv jiného, ale prostě jsem to pustil ven kvůli tomu, aby to mělo nějaký efekt. A pak jdu od toho a jdu dělat něco jiného. Tak já do značné míry jako jsem pro takhle se naučit fungovat s tou sociální sítí. Prostě chci něco sdělit, mám nějakou myšlenku, tak prostě zapnu ten telefon nebo zapnu prostě webkameru a řeknu to. Řeknu to živě a vypnu to a dál to neřeším. A ano, možná se třeba jednou denně kouknu, kde mám jaký komentáře a zodpovím je, abych byl s tou komunitou v kontaktu. Ale prostě nečekám, až dostanu další like. Zároveň jsem v pohodě s tím, že to, co vlastně publikuju, nemusí být dokonalý, že se můžu přeříct, že můžu zapomenout na důležitou myšlenku, že prostě tam bude nějaký fail, že se ztrapním nebo cokoliv. Prostě jsem tam já, není tam maska, není tam tvář. A to je spojen s tou značkou a z toho, jak ze sebe nedělá čaška. Nedějte ze sebe někoho jiného, než jste. Protože tím, že ze sebe budete dělat někoho jiného, než jste, tak nebudete schopni vytvářet obsah spontánně. Protože budete muset vlastně do toho dát velmi energie, abyste vlastně si nasadili tu masku u toho a nebude to fungovat. Takže tolik ještě k téhle části. Hanka chce něco dodat.
Já bych chtěla jenom říct, že jsem se i setkala a vlastně potom se zklamáním, že pokud ty videa a věci, které dáváme ven, jsou vlastně umělé, že se tam jako snažíme a snažíme se být co nejlepší a podobně, tak některé, které jsem sledovala a na internetu to vypadalo prostě skvěle, tak potom osobní setkání bylo pro mě vlastně zklamáním. A to je něco, co bych nikomu nepřála, aby se vlastně tak stalo, ale aby opravdu naši klienti, pokud nás vidí a vidí naše produkty, tak když se potom s námi setkají, tak aby vlastně věděli, co od nás můžou čekat. A to si myslím, že je opravdu potom ta autenticita a hlavně opravdu nás to stojí strašně moc práce, pokud my se budeme snažit mít dokonalá videa. A opravdu je skvělé začít jenom dělat live vysílání, a protože vám to je vlastně je to velmi efektivní. Ono na začátku možná budete mít s tím výzvu a mi to dost dlouho trvalo, než jsem se uvolnila a přijala to jako, že to je OK a že se tam můžu přeříct a podobně. Protože jsem zjistila, že jakmile nemám live vysílání, tak mám přesně tendence, aby to bylo dokonalé. A když třeba i natáčím tréninky do klubu Placenta svou existenci, tak se říká, jo, to budu asi natáčet live. Protože si říkám, mohla bych to zatáhnout najednou, ale stejně tam prostě chci, aby to bylo prostě na úrovni, že jo, tak já a podobně. Ale mám tam střihy. A normálně si říká, kdybych to dal jako webinář, za hodinu to mám hotové, ale tím, že to natáčím a vím, že to můžu pauznout, tak ještě podvědomě tam přesně vím, že to prostě můžu vystřihnout a podobně. Takže to, co bych vám jenom chtěla pozdílet je, abyste se pustili do live vysílání a třeba si i založili skupinu, která není pro vaše fanoušky, ale dáte si tam třeba jenom pár vašich známých a tam si vyzkoušejte to live vysílání, jenom pro pár uživatelů, abyste se to naučili, abyste si to vyzkoušeli a potom, jakmile se tom uvolníte, tak to prostě pustit do světa. Takže hledejte svoje cesty, kdy překonáte ten strach z toho, že opravdu vysíláte teď a tady, a úplně se vám to potom zjednoduší všechno a hlavně a bude to zabírat mnohem méně a méně času, než prostě připravená dokonalá videa, protože dokonali jsme už takový, jací jsme. Není potřeba cokoliv vylepšovat, protože prostě rosteme a i když se třeba byste se podívali na můj Instagram nebo na můj Facebook, jak jsem vypadala, sledují od mého prvního blogového článku, tak vlastně jsou fascinováni, jak jsem se proměnila. A to je přesně ono. Děti, vidíme jejich růst skrze oblečení, ale my sami prostě rosteme a ten vývoj nevidíme. A tak prostě nesnažíme se nějací být, protože stejně zítra můžeme být už zase někdo jiný, protože jsme zase o kus moudřejší a zkušenější a prostě a promítá se to do našeho života. A to můžeme přesně sdílet, ty naše posuny, myšlenkové pochody, aha, co nás prostě překvapilo, co nás posunulo a tak dále. A je to přesně o tom začít dokumentovat ten život. Takže zkusím, je to někdy trochu výzva. A jenom to sdílení, co máte pocit, že to třeba nemá hodnotu, tak pro vás možná máte pocit, že to nemá hodnotu, ale i kdyby tam bylo jedno jediné aha pro jednoho fanouška, tak už to mělo smysl. Takže asi tak. Děkuji moc, Hani. Vidím, že nám tady Iva Hubáčková píše, jste inspirativní, Darian Turanová, obdivujem, aký jste zanětění a inspirativní, mám zájem zúčastňovat se show. Moje slovenština je strašná. Přátelé, napište nám do komentářů, na jakých sociálních sítích aktuálně působíte vy sami, případně jak vy sami budujete svou online marketingovou značku. A samozřejmě lajkujte a sdílejte. To je skvělá otázka, Petře, díky za ní. To znamená, na jakých jste sociálních sítích jsme zvědaví. A já ještě dodám jeden trend ohledně Facebooku. Hodně jsme se tu bavili o Facebooku, o živých vysílání. A krásně se to hodí teď k té otázce. Je důležitý si uvědomit, že Facebook dneska postupuje tak, že tam, kde vidí interakce, to posílá lidem dál. Jo, to je velmi jedna praktická k trendům online marketingu v roce 2019 na sociálních sítích. Vytvářejte interakce. Ptejte se, vyzývejte lidi. Prostě vytvářejte obsah, který budí ty interakce. Koukněte se, kolik tady třeba v této online show, kolik tady už máme komentářů, lajků, sdílení, jako stačí, když tady kliknete nám na nějaký to srdíčko tady, nebo tady nám to takhle olajkujete, já to tady vždycky takhle ukazuju, lajkujte, tak vlastně je to signál Facebooku. Aha, tohle lidi zajímá, toho mám zobrazit víc lidem. To mám ukázat vícero lidem a takže
Přátelé, děkujeme za vaše odpovědi, že tady vidím. Vidím tady, Paty Sedlák píše Facebook, Magdalena Hučková píše Facebook, Instagram. A když to tady vidím, tak mě zajímá, Pavle, jaký máš názor na Instagram? Názor na Instagram, mám o něm poměrně rozsáhlý trénink, mentoring klubu. Myslím si, že Instagram je úžasná sociální síť pro nějaký obory, pro tu chvíli, když se s ní jako cítíte dobře. Sranda je teďka, že nás trošku zradila technika, vypadl nám obraz, takže je vidět jenom Petr, ale audio nám jede všem, ale my se stejně už blížíme do finiše, takže to dojedeme takhle. Petr na nás tady bude dělat obličeje a já budu povídat. Můžeš otvírat, Petře, pusu za mě. Tak. Takže Instagram je super. Instagram je super v momentě, kdy prostě cítíte, že je to vaše platforma, kterou chcete používat. A to je i v tom, vyberte si prostě sociální platformu, která je vám blízká. Já osobně stále jako primární platformu beru Facebook. Je na něm nejvíc lidí, stráví na něm nejvíc času. Jsou tam i na desktopu, Instagram je celý mobilní, to znamená prostě pak jako horší prodeje, když to posíláte do nějaký prodejní strategie a tak dále a tak dále. Díky moc, Pavle. Hani, co ty a Instagram? Děláš Insta Stories? Já to dělám podle toho, jakou mám chuť a náladu. Já teďkom se hodně v tom tak nějak jako uvolňuji a hledám, co mi vlastně vyhovuje. Takže když mám náladu, tak udělám Insta Story, když nemám. Ono to hodně souvisí s ženským cyklem. Ono záleží, jak jsem v fázi cyklu a podle toho mám prostě se to i odvíjí, jestli mám chuť cokoliv sdílet nebo ne. Takže hledám si v tom svůj vlastní styl i vlastně celé online podnikání moje ve svobodě v pořádku, kdy jsem šťastná, že jsem tady v klubu placen za svou existenci, protože jsem na tom velmi podobně jako vy všichni, kteří nás sledujete, jsem prostě začátečník, co se týká online podnikání, že ty věci vlastně zkouším, testuju a pro mě nejdůležitější je, že nechci mít hned nějaké velké výsledky, ale pro mě je důležité prostě, že to užívám, bavím se, přitom objevuju ty svoje věci a to je prostě pro mě to nejdůležitější. Samozřejmě výsledky jsou taky důležité, ale to, co cítím, je, že když nemám prostě chuť cokoliv vysílat, tak prostě nevysílám a opět to tam je zase vidět ta energie, jestli to tam je nebo není. Takže když cítím, že to nechci dělat, tak to prostě nedělám, ale samozřejmě důležitá je strategie a pravidelnost a podobně. Takže hledám svoji cestu a myslím, že je i důležité, aby jsme netlačili kdokoliv na pilu a prostě Mělo, jaká je tvoje oblíbená facebooková online síť, ve které se propaguješ nebo nějakým způsobem buduješ svou značku? Já nejvíc používám Facebook, po případě něco málo na Instagramu, ale není to nějaký velký a YouTube kanálu. Takže jakoby pod svoje videa dávám kontakt na mě, odkazy na můj web a přichází i mi z toho zdroje. Takže pokud děláte věci, které můžou být ve videu a mají pro lidi hodnotu, tak i to, když to video oklíčujete správnýma slovama, vám dokáže přivést nějakou tu návštěvnost. A v neposlední řadě YouTube přidal teď jakoby posílání zpráv, takže se snaží nějakým způsobem propašovat i na tuhle tu platformu nějaký způsob té sociální sítě. Děkuju moc. Koukám, že jsme z mého krásného obličeje udělali jenom černou šmouhu a věřím, že jsme alespoň slyšet, alespoň vidíte, že i my jsme totálně autentičtí a že někdy to se stane během online vysílání, tak se prostě stane a nic s tím nenaděláme. A já myslím, že to je moc dobře, že se to stalo, protože to je přesně, že v online podnikání nikdy nevíte, co se může stát, protože zrovna nemusí prostě fungovat internet nebo aplikace zrovna spadne a podobně, protože máte všechno dokonalé a naplánováno. A můj muž říká, že počítač moc dobře vycítí, jestli jste ve stresu nebo nejste ve stresu a že on prostě jakmile cítí, že jste ve stresu, tak přestane fungovat. A já jsem přesvědčená o tom, že to tak je. Takže opravdu, buďme všichni v pohodě, v klidu a prostě užívejme si to a tu radost vlastně předáváme
vyhrávejme a i ta naše technika a všechny věci budou prostě fungovat, protože vidím, že jsme zpátky v obrazu, je to tady. Tak to všechno funguje. Takže opravdu nedělejme si z věcí velkou hlavu a potom prostě je to ve všem znát a hlavně, aby nás to bavilo. Takže já víceméně už se bych trošku možná to ukončila. Já přeju jenom z mojí strany, aby online trendy pro 2019 byly pro vás přínosné a hlavně, abyste si je užívali, objevovali nové možnosti, zkušenosti a nebojte se novinek. Prostě vyzkoušejte to, i když je to pro vás nepříjemné, tak překročte svoji komfortní zónu a prostě testujte, zkoušejte a vždycky to můžete změnit. To je úplně skvělé, že když něco vyzkoušíte, hlavně chvilku vytrvejte, tak potom to zase můžete změnit a prostě testovat a myslím, že to je úplně dokonalé. Tak to bych teda všem přála. Nám to dělá radost a držím všem palce, abyste dělali a dostávali to, po čem toužíte. Děkuji moc, Hani. Hanka, už končíme, ještě nekončíme. Mám tady několik opakujících dotazů na GDPR a tady doporučuji, podívejte se do klubu Plaťte svou existenci na tréninky Míly Látala, které jsou přesně na tohle téma. Jsou tam dva a jsou docela popracované, jeden teoretický a druhý přímo, jak všechno GDPR aplikovat přes systémy do e-mail marketingu, FAPy, na web a tak dále. Pavel pokyvuje hlavou a moje otázka zní, Pavle, chceš ještě něco říct? Myslím si, že celkově jsme dnešní téma vyčerpali. Napište nám zpětnou vazbu, jak se vám dnešní vysílání líbilo, co bychom do budoucna mohli udělat líp, nebo co se vám naopak líbilo. Chceme vaši zpětnou vazbu, to je, co chci říct. Klidně trošku zahejtujte, jestli se vám to nelíbilo, my jsme s tím v pohodě, takže můžete klidně i zahejtovat, ale chceme vaši zpětnou vazbu, chceme vidět, co si myslíte vůbec o těchto vysíláních, jestli je chcete sledovat do budoucna, navrhněte nám klidně i téma pro příští vysílání. My vždycky přemýšlíme, jaký dáme téma příště, takže když nám ho navrhnete vy, tak si o něm můžeme povídat a nemusíme vymýšlet složitě my. Co se týče toho GDPR, vnímám to jako hodně technický, právnický téma, máme na něj právě odmíjeli podrobný trénink v mentoring klubu Placen za svou existenci, takže pokud vás to zajímá, není nic jednoduššího, než jít na placenzaexistenci.cz/trial a mrknout na ten trénink. Popravdě to není zrovna moje oblíbené téma, ale vaše asi taky ne, ale víte prostě, že to musíte nějakým způsobem řešit. Dobře. Tolik za mě a já se budu těšit u dalších témat, u dalších vysílání a taky v mentoring klubu Placen za svou existenci. Děkuji moc, Pavle. To byl Pavel Říha. Mává na mě Míla Látal, specialista na online systémy a mentor klubu Placen za svou existenci. A tou veselou dámou, Hani, je Hanka Trnčáková, která má na radost svobodu v pořádku. Přátelé, my se těšíme při další online show už příští čtvrtek 18.30 a pak, když jste napsali show do našeho chatu, dostanete na Messenger upozornění. Přeju krásný večer a pokud nám píšete téma, které by vás zajímalo, vytvoříme na něj online show speciálně pro vás. Mějte se všichni moc krásně. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Naschledanou. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti. Okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože
podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu, je to úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. Ano, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo? za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo? A prostě měl jsem nějaký ajťáky, který vždycky nastavoval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba. Jo? Druhá věc, což se hodí i do offline. Jo? A souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžným životě. Prostě, jo? Když mluvím s klientem, se zákazníkem, jo? Tak to funguje úplně stejně. Jo? A když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat. Jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani dokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál a za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeníme na ověřená technická programová řešení. Ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchů a díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Kluby doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí,
které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, jestli víte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít. Jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.